Ahoj, dneska rozděláme tento blaster boxík po skončené sezóny Premier League. Panini Prizm 24 karet. A je tam, jsme tady rozdělávali. Mně se ty karty strašně líbily. Dneska je to bez holek, protože ty prostě nejsou a bohužel letošní sezóna nedopadla tak, jak měla. Vyhrál opět Manchester City. Bohužel Liverpoolu došel dech. Tady máme Ivan Perisic, Niaf Agert z West Hamu, neznám, Everton Amadou Onana a Dan Barn Newcastle v oranžové verzi. Jdeme na druhý balíček. Harrison Reed, Tim Oregbunan, Bellegarde z Wolverhamptonu a Everton James Tarkowski na inzerce. Matthew Nunes, Manchester City. Velká radost, Mohamed Salah, Manuel Benson a z Arsenalu Timber nějaký. A to vypadá, že to je, ano, je to limit 140, 12/140. Takže na blaster super, máme limitku, takže i teď můžeme být spokojení. Škoda, že to nebyl ten Salah v limitu, to by bylo lepší. Ale nám udělal i obyčejný Salah radost. Gabriel Jesus, Joel Ward, Eliach Adebayo, Luton Town a v oranžové verzi Joan Wissa z Brentfordu. Máme tu poslední dva balíčky. A kdo pak nám to... Ale Alička by křičela radosti, její oblíbenec, mistr světa Alexis McAllister, Bissouma z Tottenhamu, kapitán Chelsea Ben Chilwell a Nottingham Forest rookie card Andrés Santos. Poslední balíček máme Marcus Rashford, Erling Haaland, tak to je Christian Norgard a Ben Traore Fireworks insertka. Takže Haaland a Rashford to jsou velký jména. No nic, máme hotovo, máme 24 karet. Zajímalo by mě, kolik z toho bude duplikátů, když tento ročník zatím moc rozetý nemáme. Takže jdem dávat do alba a zase se někde uvidíme a uslyšíme. Čau.